jeho malým klukovi, který si přikrýval hlavu polštářem, aby neslyšel, jak si jeho opilý otec vrací domů a mlátí jeho máma. Když byl velký, když vyrostl, tak tomu tátovi napsal dopis, že mu píše, že už chce být volný a že odchází. A já bych vás chtěl moc poprosit, až přijde ten film, jestli byste šli s náma, já chci být volný. Když to nepůjde, nezapamatujete si to, tak jenom tleskat, aby jsme věděli, že jsme tady nebyli zbytečně. Aby jsme věděli, jak říkáme po celé republice, že jsme tady dneska byli doma. Můžeme? Jako kostky ledu.